Pičo. Ty budeš čakaj. Zdraví vás, a.k.a. Sodimučka. Hliník. Banga. Hele, já jsem Honza. Pojď bracho, ne, přestal jsem. Já jsem se představil, já jsem to Hliník. Jo. No a jak inakší? Co som chcel, Marek še chce spýtať? No, spýtaj si Hliníku. No, Služe, co Hliníku. Ja še volala... Paliho. Lojzilo šestra, jak še volala ona? Však Pavlinka. Pavlinka, Hej. hej? No more, to tá Paulinka, to taká mladá. Ej, more, toto mladá. Nie, more, to tá, co mala také veľké, že... Ne, to není ona. Peri mala. No, veľké. yes. No, ne. Da, na kody more sa se bude buštovať, sa zbere. No, Však čo mala také ústa, jak spružino, ona. Toto. Jaj, kody, ha. na zastávku, furtom tam. Aha. No jej šestra, keď ona vážila? Cí, pánu, na Ze mnou dvoch? chodila na základku, mala 60 a už jak še ono, hej. Jak še pojď. Omočko šovala, hej? Omočko šovala. Ale tá sa aj Marin Rom. Však No. práve. No. Jak še... A tu oka kurko peđala salas. To kameze tu te chude laker Rom, te pagerode, to More, kokalos. to neužívaj. Vždyť má 150 Ale kg na bench chlopěk? dává. Chlop jej muž, abo jak? Jak Keď si vyzerá? more? 150 kg na bench dává. More od Ovočecha. Bretňakos. Podede z Krysera. Jaj. Já jsem z Prahy, ne? No a co sa to povedal, to nejakého nabíjak dáky, abo co? on? Taky, no, nabíjačka, Já ti čuješ. říkám, on je... More, kaj sta Čecho sta mano šero, dukal ta soskoska tu Angela. Tak koďa na zajce karhela. No mani celú šerbu. Ešte něco chceš? Jako já s váma normálně mluvím, jo, jako. Jo, ale Jako- taky by si mohl no, nic. Jo, Prebač. Jo. My tu teraz, znáš, tak rozprávame, bo my stáci zo Sprešova, zo Slovenska, znáš. Jo. Z východu. A ty z Moravy? Ne, já jsem z Prahy. Bude by se Prahy, tam tak- Hlavního to- města českého, Joj, no. more, kodem jak bude drkulo feťaka. A